Německá metalová pětice Powerwolf nosí kříže, taláry, klipy natáčí v kostelech. Co ale na to pravoslavná církev? Jsem pravoslavný duchovní z pravoslavného chrámu v Plzni, jmenuji se Jan Polanský. Nezašla kapela už moc daleko? No, na to, když se podívám, prostě jejich tváře vyzařují jakousi nenávist, jakou zlobu, útok. Útok s křížem na rameni, či prostě kde on ho má, prostě tak to by se neměl tvářit žádný křesťan. Když se kouknu na tohletu jenom obálku, tak vidím prostě, že nesmím si nic dovolit říct. Nesmím si dovolit prostě oponovat. Nesmím si dovolit chovat se jinač, než tak, jak oni určí. Člověk se změní, ten člověk se prostě obrátí, protože on, když naslouchá slova těchto lidí, dostává se do takové posedlosti, jak je u nich i známo prostě ve slovech, prostě co oni propagují. Ale člověk, který má na sobě kříž, který má na hrudi kříž, nemá být posedlý. Kapela je posedlá hudbou, alespoň tak to tvrdí v rozhovorech. Oni se oblíkají do talárů, navlíkají na svou hruď kříž a tváří se doslova nebezpečně. Pro mě je to, řekl bych, je to urážka symboliky, čím byl tento národ, tato zem očištěná. Na čem byl očištěný? Na kříži. Je to výsměch. Zneužívají symboliky Krista. Nelíbí se mi to. Je to nedůstojné. A přesto můžou hrát v kostele, můžou tam natáčet. Jak to na mě působí? Tady vidíte v tom klipu, kde prostě síla ty hudby, síla ty hudby se spojuje s symbolikou křesťanství. Ale nemá to nic společného s tím, o čem křesťanství hovoří. Protože oni pouze o tom hovoří. Ale ukazují svoji nadvládu něčeho. Já mám obavu, že takto se projevoval a projevuje v našem 21. století i, řeknu, Satan.